nejoblíbenějším pořadům Čertovize bezesporu patří přímé přenosy z Malé Dobré. Je to asi tím, že se tam vždycky něco semele. Vzpomínáte si, jak loni při posvícenské zábavě se hajný Špirka vsadil s ponocním jedličkou, čí pes má víc chlupů, jak to počítali? Promiňte. Tak tedy bály v Malé Dobré jsou vždycky dobré. Tancuje se tam a jak tak koukám, již se tam tancuje. Nikde se tak netancuje, jako u nás ve vsi, protože nám boty šijou ti nejlepší ševci. Kdo má bodky dobře šitý z té nejlepší kůže, ten si klidně vybrat může holky jako